Krásný dobrý den. Dovoluji si vás dnes přivítat na Kolové u Karlových Varů při prohlídce tohoto nového krásného domu v klidné lokalitě na Kolové. Dojezd do Karlových Varů zhruba do centra 10, maximálně 15 minut a jedná se o nádherné klidné bydlení prakticky v Karlových Varech, protože ten dojezd je tady okolo hvězdárny rychlý a úžasný. Dům je situován na pozemku zhruba 960 metrů čtverečních. Vidíte, že zástavba okolní není hustá. Nejbližší dům nad námi, který se dokončuje, je v bezpečné vzdálenosti a stejně tak ostatní domy v okolí. Podíváme-li se po okolí, tak nedaleko vidíme Savkovský les. Jedná se o chráněnou krajinnou oblast. Z našeho pohledu je to důležité, protože zde dole za silnicí je již uzávěrka staveb, tudíž pod námi již nikdo stavět nebude a zůstane nám tento nádherný pohled do krajiny. Slunce na dům svítí celý den, tam, kam se díváme, tam sluníčko zapadá a vychází nám na druhé straně, někde tam za těmi smrčky. Všude na zahradě jsou již vysázeny tuje, které rostou, jak my s oblibou říkáme, velice rychle, takže nám v brzké době zajistí již tak báječné soukromí, které toto bydlení nabízí. Na zahradě jsou již vysazeny i ovocné stromky a podíváme-li se po okolí pod námi, tak když je dobrá viditelnost, je zde nádherný výhled. Jsme zhruba 100 metrů nad Karlovými Vary, takže se zde můžeme pochlubit i báječným čistým vzduchem, protože když vyjíždíme nad Karlovy Vary, tak většinou Karlovy Vary, pokud je inverze, jsou pod poklopem, než to zde je krásně čisto. Pojďme do domu jako samotného. Já se jenom zuju. Zde nás vítá vstupní chodba. A hned zde máme dominantu domu, to znamená společnou obytnou místnost. S krbem a vstupem přímo na zahradu. Zde v domku vedle bydlí paní sama, která to tady trošičku hlídá, protože další dům, který zde prodáváme, je tamhle dům v pozadí a pokaždé, když přijedeme, tak jsme velice bedlivě a pečlivě sledováni, jestli zde nepácháme nějaké nekalé věci. To myslím v dobrém slova smyslu. No a samozřejmě součástí
obytné části je i vestavěná kuchyně, která je součástí, ale i vkusně a chytře oddělená, kde se z kuchyně dá přímo podávat do jídelního koutu. Tak, to bychom měli hlavní část prvního nadzemního podlaží. Teď tady na mě zývá vchod do sklepa, nicméně tam se půjdeme také podívat a o sklepu ještě prohodím pár slov. Na tomto patře se nachází ještě pracovna, ale samozřejmě záleží na vkusu a využití a potřebách nového majitele, jakým způsobem tuto místnost využije. Dá se využít samozřejmě i jako ložnice. Samozřejmě na tomto patře se nachází i první z koupelen se sprchovým koutem. A pojďme se podívat do patra nad námi. A v tomto patře najdeme tři další místnosti, včetně koupelny. Podíváme-li se zde za roh, tak zde vidíme i oddělený koutek pro automatickou pračku. Tak a slíbené tři další místnosti. První z ložnic. Můžeme se podívat na výhled z oken, kde vidíme na velký balkón a zde vlastně ráno do ložnice začíná svítit slunce. Zde je druhá velká místnost, která může sloužit co by další ložnice nebo dětský pokoj. Z které se dostaneme na pěkný a velký balkon. No a poslední z místností, další z pokojů. To znamená, pokud provedeme rekapitulaci, na tomto patře je plnohodnotná koupelna, první, druhý a třetí pokoj. Ve spodním patře velká hala s kuchyní plus dalším pokojem. A tím bychom se prakticky mohli rozloučit, ale neloučíme se, jak jsem již říkal, vstoupíme do sklepa, protože tento dům
má obrovskou výhodu a obrovskou přednost oproti drtivé většině domů v Karlových Varech, a to tu, že nestojí na základové desce, ale má svůj vlastní sklep, který je perfektně odizolovaný, je zde sucho. A zde, byť je to novostavba, můžeme najít i příslovečný 7. schod nebo 8., nevím, musí se to vyzkoušet. Tak, sklep je také obrovský, vlastně má stejný půdorys jako dům nad ním. Zde je jedna z hlavních místností ve sklepě s dlažbou, kde bych viděl nějakou příjemnou vinárničku pro pohoštění přátel. Je zde dostatek místa na vybudování sauny. A zde tyto dveře, které jsou v tomto okamžiku zamčené, by případně, pokud byste zvolili variantu, kterou bych doporučoval, a to vybudování trojgaráže, která už je vlastně, na kterou už je vydáno stavební povolení z druhé strany domu, kde se dá vlastně vybudovat trojgaráž s obrovskou terasou, tak zde by se mohlo vycházet vlastně přímo do garáží. Tak tím se naše prohlídka blíží ke konci. Já bych si dovolil poděkovat za pozornost a těším se na shledanou při prohlídce tohoto hezkého domu. Václav Pilíšek a Bradeál Karlovy Vary 605 205 547. Děkuji a na shledanou.